Zdarec máze lidi, já zdravím tady Damak a vítám vás u našeho 59. dílu našeho Let's Play Zajde Minecraft z naší Adventure City mapy Painter. No a v dnešním díle začneme další a zároveň předposlední lokaci z intersekce 5. A to jest tedy Pierce the Sky. V minulém díle jsme si vzali truhlu z té místnosti a udělali jsme si takový mini úklid. No a já jsem za kamerou zhruba hodinu a půl dělal úklid mého skladu. Zabil jsem všechny zvířata, mám z toho hromadu masa. Udělal jsem si obrovský úklid toho, co tam nepotřebuju, toho, co tam nechci. Uvolnilo se mi několik truhel a všechny zbytky jsem vyhodil a udělal jsem si prostě jak nějaký úklid. Vzal jsem si trošku víc věcí, vzal jsem si zapalovač, postel, TNTčko a krafťák a něco tohle z toho. Pokud tam ovšem najdem železo, to bylo dobrý. Půlku mám ještě v truhle a tady mám to, co jsem si ještě nechal z minula a nějaké věci tady. Jo. No a příští díl bude hodinový speciál, protože už to bude 60. díl. A uvidíme, jak to teda vyjde. Takže tímhle s tím dílem začínáme předposlední lokaci, a to tedy s názvem Pierce the Sky. A máme easy. Takže jdeme na to. Červená vlna. Víte, že mám 24 level, protože jsem si chtěl spojit nějaké dva krumpáče, ale byl v tom nějaký bug, takže se to nějak jakože nepodařilo. No a já tady mám teda trochu, v ní mám půlku všech možných věcí. Mám tady i ten krumpáč, na kterým jsem dokonce zapomněl. Tak. Ježišmarja. Gateway. Tower a gateway. Vlastně špatně. No, vypadá to tam velice zajímavě. Tam je nějaká bílá kostička tam vzadu, to se mi nějak nezdá. Nazdar. Tebe. No jasně, vás rád vidím oba dva. Tak, pojďte chlapci. Tak, jak to tady uděláme, chlapci? Já jsem si nevzal ani... škoda, ne? Můžu si aspoň ty... Jo, všichni tady poumírejte navzájem. Jo, taky umřel. Jo, zombie. Ale vidím tam domeček. Já tam vidím domeček vzadu. Vyřešíme. Pánové, klid. Jdeme vyřešit, ne, tady skvěle. Když abych si raději počkal. Au. Tady nemůžu prostě nic udělat tady. Jde to nic spawnit. Zombie se spawnula. Je spawnula. A tady, výborně. Znič. Výborně. Tak, měl jsem si říct aspoň glowstony. Bylo trošku chytřejší. Tam je nějaká domeček, tady dokonce nějaký kopec. Všude je tady, jak vidím, něco pomalu. Uvidíme, jak těžký to bude. Uvidíme, jak moc bude harvest. Trvá to moc dlouho. Hala. Mrkvička se hodí. Mrkvička se velice hodí. Já doufám, že jsem si vzal dostatek torček. Aby to nebylo moc málo zase. Au. Tak, pavouček se blíží, tak pojď. No jasně. Tam je nějaká stavba, tady je stavba, tam je Enderman, tady je kopeček. Ty kráso, tady toho zase je. Zase bude několik čast. Nazdár! Se spawnul, ne? Pánové, klid. Všechno se dostaneme.
Že já vás zpěchnávám. Tam tu babu ne. Ani tu babu ne. Dobrý. A jo, už jdu. Ty neboj se mě. To vidím. Zničit si spawn vůbec? Jo, ho kubru. No, umři. Může to asi bude pod tím. Nebude to pod tím. Tak, 29, já bych se asi možná ještě skočil domů. Enchanted krumpík. Víc tady prozkoumáme. O ne, chlapci, my se asi známe, že? A vy máte naštěstí slabý rukáč. Ale poprvé se mám za. Jo, správně, výborně. Malý zmetek. Ale schody. Tak nic. Tak bohužel nic. Skočím. Já se všude nějaký věže. Jo, tak to tam. Jo. Jak to, že nehoříš? Jak to asi fyzicky nejsi? 30. Mám to zkusit one-chantit. Já to budu skočit one-chantit a budu zpátky, takže zatím. Tak už jsem zpátky, padl mi luxusní enchant konečně, takže se s tím aspoň nebudu se tolik dělat. Já bych vás tady moc, protože to je easy, tak je to moc. Je vás tu moc. Pojď, skoč si tady. Ježiš. Nevím kam. Co pít? Mrkneme nahoru asi. Pokud to teda půjde. Asi mrknout nahoru. Kouknem, co tu je. Ještě tady někoho... Ups. Tady někoho odpálíme. Vyskoč. Trošku reaguj. Au. To nic není, jo. Myslím bych si, že tady aspoň něco bude. Jak to teda tady vypadá? Zbytečný věže. Láva, ve které by mohlo něco být. Všude by mohlo něco být, ale... Jako vypadá to, že... Nic tady. Povraždím tady. Myslíš, že máte cestu, jo? Jo, počkej, je tam. Počkej, ono to možná vypadá jako ta pyramida ze single player z normálního Minecraftu. Je tam creepřík. Tak
Hele. Upřímně. Tak umři. Umři. Dovolená se nedělá. Ty krásu, to se nedá. To se nedá. Ty krás. To jsem nechtěl. Já nechci kvím z bezpečnosti. Místo sekerky hodíme. Jistě. Aspoň, že jich je 6 najednou. Těch lektvarů. Tak umři už. Jak to tam vyřešit nějak logicky? No, ne, no možná asi ne, nějak logicky to ne. Jo, dobrý. To by to bude horší. Můžeš uhnout, ne? Jo. Boha. Jo. Strašně slabý. Tak. Já jsem bez brudu. Pumpkin pie, ty si dělat srandu. Dobrý pumpkin pie. No kýdlo, no, jenom kýdlo. To asi nevím. Jestli vás zajímá, jak můžete běžet a přitom dvakrát nováčka 2TV, tak si hoďte sprint na alt a budete ho mít vedle mezerníku, takže můžete zároveň běžet rychle a zároveň skákat. Takhle to mám já a je to hodně dobré. Jak dlouho točím? No, nevím. OK. Starý bosky hodím do háje. A co tam s těma idiotama mám jakože dělat, mě řekněte. Ty mi to jednoduše řekněte, co já se mám na dělat. Asi nic. Co se na ně vykašlu, objedu to a nebo se s ním vůbec dělat tady.
Víte co, prostě tam prolítnem, jenom to prostě prolítnem. A co je truhla? To už... Co je truhla, to už nezjistí. Já to prostě podlezu, to je prostě prostě udělat. Jo, ale ono asi možná bude problém, že ono to je z písku. To z písku. Jak to vidíš, Andrej Babiš? Co to vypadá? Ne, na tohle jsme se nepodívali. Ne, na to jsem se nepodíval. Tam byl jenom spawner na ghasty. Tam nic víc nebylo. Kapsel vás je tady přehodně moc. Moc. Čeho je moc, tak toho je příliš, než by se mu zpátili žili. Kus odbou. Kus ani nereaguje. Tady to lítá, co mi ještě. Letem se tím internetem, jo? Prej. Tak uvidíme. Blbosti. What? Co to je? Ježiši, co to je pro boha? Pane bože. Empire State Building. Po Minecraftsku. Ježiši, to ještě není? Ježiši. 8 normál. Na far to nebude asi moc lepší. Ty kraso, co to je? Empire State Building by Minecraft. No ne, to je moc, to se mi, 16 se mi nelíbí. Osmička je v pohodě. Ty kraso, taková obrovská budova.
I když já tuhle tu budovu už znám, jako, než bych ní už byl, ale tuhle tu budovu znám z jiné mapy od jiného autora. No vlastně byl jsem v ní, ale vzpomíná mi budovu od Veše, Superhosta, Complete the Monument Maps. Taky tam bylo něco podobného a bylo to docela dotečené, ale ty kráso, to je obrovský. To je obrovský. Ty kráso. Tam bude asi nějaký upozornění. Ježišmarja. Tak to mi potom řekněte, co mě čeká z té poslední lokaci. Tam nějaké spawn. Hoši, ale vy mě tady začínáte škvát. No, hoši, já to budu s váma štvat fakt nehodlám. No, co papoušku, co papoušku. Ne. Podleť. Já bych si měl možná vzít Fire Resistance a nezapomínit. Kud to má pater, ty kráso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, skoro 15 pater. Fak jo. To bych tam chtěl, že asi předpokládám. To asi jedno nebude. Těch věcí asi taky ne. Tak to absurdně. Vážně. Nebo to říká. Ano, super. Musíme se sletit, idioté. Skeletoni. Zase, že tu je klid. Ale ono tady bude ještě horko, dámy a pánové. Ono tu ještě bude kurevsky horko. Já bych to, jestli můžu. Ale no tak. Já si to asi přeložím. Jak to můžu přeložit? Myslím, že nějak... Jo. Dámy a pánové, já si to přeložím. Nebo se spíš pokusím se to přeložit. Uvidíme. Pokud mě bude reagovat... Jo, dobrý. Reaguji. I want... Já to asi napíšu a budu zpátky, takže zatím. Takže jsem zpátky, mám to tu teda přeložené. Poznámka. Nedoporučoval bych se snažit jít nahoru podél stěn. Místo děje uvnitř věže. Nedoporučuji. Jakože nemám chodit podél stěn. Mám to vzít vnitřkem, jo. No, ty krás. To se 3 minut, že? Teď máme. Ještě 7 minut. Hezky. Hezky pěkně udělaný. Ty krása. Wow, ale vypadá to luxus. Ano, že bych. Uděláme náhleďák. Jdeme náhodě.
jak jsem mohl dohánět čelice, nemůžete to říct? Pánové, no tak uklidněte se, já už musím to schodit. Strašně přespavnovaní už. Ježiš. Můžete mi někdy říct, jak se můžu střelit? To se jako od něho odrazí, nebo co? Kde je? Tady. No. Já bych chtěl udělat náhleďák, ale to se mi asi zhruba za nadokrát asi nepovede, co? Sice bych se tím udržovat, omlouvám se, ale se mi to teď pohodí. Pokud se nikdo za nadokrát neblíží, tak je to celku v pohodě. Well, that sugar. Ježíš, další otravuje. Vítáme už. Nějak vidět? Škoda, že to není na výšku. No, nevím jak. Dobrý. Já to asi ještě skočím obejít. Takže tam je to sklo, jediná výhoda. Tady je taky východ? Naštěstí ne. Skoro konce vidět. Co je pod tím? Nic. A to... Budu se asi celkově otisku o to. Hezky, no, hezky. Aspoň, že padají, to je důležitá věc. Uj. Taky důležité. Až bych hodil lávu. A tady promyslíme. Tady trošku.
No, takže OK.